pozná středověk. Já nevěděl, že tam nějaký pravidla byly, Vojtas. 48 měsíců suba a mít za tohle permu, tak se asi oběsím. Tohle člověk s takovým množstvím měsíců neudělá, Vojto. Odpust mi, znamenáš pro mě moc, jsem smutný. Čet, já už fakt nemám, já už na to nemám. Melichér, ser na to, ty vole, koukni na něj, však má na čepici červenou krávu a ty tu máváš stovečkama, jak ti borci s kobercema v Mexiku, nebo kde se to dělá. Já se opravdu omlouvám, ale nevěděla jsem, že ten deníček viděli, to mění situaci. Dobré, čet. Na prděl pozná středověk.